Tak si prdel! Já to chápu. Já tomu rozumím. Takže pán je umělec. Takhle já chci žít. Takhle chci jezdit. Takže pán si chce natočit film o něčem, a to nic, má lidi přesvědčit k tomu, aby dělali to, co nemají rádi, to znamená, aby přemýšleli. První, co jsem viděla, byl tamhle před supermarketem, v tom fotoautomatu tamhle, je člověk, který si píchá heroin, že jo. Tak jinak, jo? Máte děti? Ano. A zdědili vaše schopnosti? Tamhle, dole, zelené. Jo. Tak to je žába. Ne. Musíte mít nějaký příběh. Já musí to klenout nějaký oblouk. Mám si ukázat rovnice 20 minus 2, no to není tak složitý. No to je 18, ale bez dvou za 20, aby jsme udělali rovnici. Marko! Paolo! Paolo! Marko! Přiznám se, že tomu textu moc nerozumím, ale píšeš tam třeba u některých replik, že by se to dalo bez textu. Já když jdu na záchod, tak je to o něčem. Vždycky je to o něčem. Promiň. Jsem myslel, že jsi někdo jiný. Kluci! Ahoj. My jsme se tak... tak dobře. Tak říkej. Můžem. Je pravda, že lidi překvapivě někdy chodí na úplný kraviny.